Tak můžeš. A piču a šišky, jo, hele. Kamaráde, to je poprvé. Já zase to na stůl. No, zvedni to na stůl. Ty tady jemu tady na stůl, jak vlastně, hoď mu to na no, přistaň si na stole. Ale jak to je rychlý, ne? To je jak váška, ty vole. Čeho se tam bojíš, když jsi zduba, vole? Toho, tak je... Už to vidím tragédii, tak. Já jsem zvedat, tak se pojím, vole. Já mu hodím igly, tak. Ty zduba, ty mám takový hraděl. Hodíme mu igly za to, ne? A stroskotá. Ty kousek, no. Ty vole! Hezký! Hezký! Co to bylo, vole? Ty elektromotory udělali pokrok, co? Přistaň tady. Tady. Dal mě. Hovno. Jak na celou hráči na zemi, ty vole. No ty vole, to...